První červnový den oslavil pan Josef Langmiller z Ostrova jubilejní sté narozeniny. Narozeninový den pana Langmillera byl plný návštěv. Od ranních hodin se u něj dveře v uvozovkách netrhly. S přáním se tak přidala nejen ostrovská televize, oblastní charita, ale za město přišel k tak významnému jubileju, jakým bezesporu stovka je, popřát i místostarosta Petr Šindelář. Právě na jeho popud, podle rodinných zvyklostí, oslavenci všichni ruku v ruce zanotovali i blahopřejnou píseň. Pán Josef má narozeniny, my máme přání jediný. Hodně štěstí, hodně zdraví a hlavně do zdraví. Josef Langmiller je i přes svůj věk stále aktivním radioamatérem. Spojení navazuje, jak nám prozradil, až s dalekým Japonskem. Zájemců o skontaktování s ním je tolik, že občas musí od vysílačky doslova utéct, aby si odpočinul.